Na co se můžete těšit v prosinci na Dvojce? Můj příběh. Projděte tajná zákoutí Bílého domu i života jednoho z nejsledovanějších párů světa, manželů Obamových. Vzpomínky bývalé první dámy Spojených států amerických Michelle Obamové čteme od 6. prosince každý večer po 22. hodině. Posel Hydrometeorologického ústavu. Bláznivá komedie Zdeňka Svěráka z prostředí rozhlasového vysílání, která se možná i stala. Posel Hydrometeorologického ústavu je název hry i její hlavní hrdina, který naprosto propadne vášni pro vysílání. V hlavních rolích Zdeněk Svěrák, Josef Abraham, Jiřina Jirásková, Jiřina Bohdalová, Miloš Kopecký a další. Led do nebezpečí. Legendární drama Artura Haleyho a Johna Castla sleduje osudový let a zoufalou snahu o šťastné přistání. Mimořádně zdařilé rozhlasové zpracování s Eduardem Cupákem, Jiřím Adamírou nebo třeba Václavem Postráneckým. Poslouchejte v neděli po 20. hodině a nebo mimořádně celý seriál od 22. prosince letošního roku do 4. ledna roku 2020. Malý princ. Dívejte se na svět srdcem. Společně s Malým princem v premiéře rozhlasového muzikálu. Legendární kniha Antoine de Saint-Exupéryho a její poetika zazní prostřednictvím Vojty Dyka, Viktora Antonia, Ivany Korolové, Jiřího Korna a dalších hudebních hvězd. Buďte s námi u velké vánoční rozhlasové premiéry na Dvojce. S Dvojkou na Bali. Poslouchejte dopolední Dvojku a vyhrajte v naší vánoční soutěži exotický zájezd pro dva na indonéský ostrov Bali. Poslouchejte v rádiu až 7 dní zpětně na webu dvojka.rozhlas.cz a nebo v mobilní aplikaci. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.